Andrea pofouká, vole. Všechno skáče a on to koupil ze spoda a spod pás. Andrea mu to pofouká, pán. Protahujeme závěty. Nevadí, pojď! Ne, nemůžu. Pane rozhodčí.
si to! Dělej, dělej! Jo, jo! Ale to je ono, hrajeme každej míč, hrajeme každej míč! Pěkně makáte! Co, si musíte zařvat, jo? Je potřeba dostat... Komunikace, nevadí, máte ho zůstat, jste na ně, pojďte jeden do druhého zaryby, jo, jede. Dostaneme se do hlavy a jede. Pokřikněte si to. Jo, jo! Jedem, už jedem, jo, máte. Nechtějí toho, tak jedem. Thank you.
Podrž na tom sadu.